Tak se tedy podíváme na pánské značkové tenisky jménem Dragon od značky Adidas Originals. Tak se tedy na ně podíváme. Tak, jak tedy můžeme vidět, od předchozího modelu se nám tedy změnila barva. Máme tedy modro-bílé provedení. Stále, co se týká materiálu, jedná se o velmi kvalitní, příjemnou kůži a vlastně gumovou podrážku. Ještě teda též vlastně si můžeme všimnout tohoto gumového, vlastně této gumové špičky. Jinak co se týká doplňků, tak opět v tomto místě si všimneme těchto tří kožených stylových třech pruhů, velmi známé vlastně pro Adidas, které tedy nalezneme i na druhé straně boty. Dále tedy můžeme vidět zde na vrchní části vlastně jazyka boty, toto prošívané vlastně zlaté, zlatý nápis Adidas s logem, vypadá to opravdu skvěle, velmi stylové. Dále ho tedy můžeme vidět i vzadu na zadní části boty. Též vlastně ve zlatém provedení vypadá to opravdu skvěle. No jinak nebudeme to dál protahovat a pojďme se na boty více podívat.